nepustí, veď je dal, dělal bys je neplechu. Známe tě už do slechu, ty nám neseš jenom šmíru, vymetl si každou díru v komíně, celé naší děti. Určitě budeš vonět v našem bytě, zelené čerty. Dám ti hvězdu na čelo, večer bude veselo. Můžu ti to předat, slíbit u nás, teď ti bude líbit. S maminkou jsme dneska vzali Ježíškovi mlékem. Za okno jsme boty vzali Ježíšku. Svojný vypadá Ježíšek, má opravdu kožíšek. Kolik je mu asi let? 1, 2, 3, 4, 5. Naši dárečky, dobrý také stromečky, chodí nebo přiletí, čím se líší od dětí, třeba podle svatozáře, proč se nikdy neukáže. Jedlička lety voní, zvoníme stromeček pro štědrý den, vítáme Vánoce radostný den. Vánoční stromeček světlem září, radostný úsměv je v každé zváři. Vezmi si jen anděli, ti nám něco nadělí. Všechno si pytel a mechnu, myslím si, že se ho léknu. Dělá na mne bu, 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 já se ho dát nebudu. Papa, já smí, budou dva.